A pojď! Dážo, pojď, jedem! Ježiš! Jo! Tak a pojď, pojď, pojď! Ne. Prý mají být pět. Tak šup. Jo! Ujelo ti to! Pojďme góla! Pojď, jedem! A ještě jeden, ještě jeden. To není kaluža tohle, to si splet. Pojď. A jedem, pojď. Parada, tio. Dělej. Tak ještě jednou. Thank you.
To vypadá asi, že jediný sport, co tam mají v Kroměřicích, je ten, ne? Hokejbal. Hezky, Adame, hezky. To bylo. Že mi to vypustil. Jak to tam stalo? No, že mi to tam vypustilo.